Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa ze hry Rise of the Tomb Raider. A v minulém díle jsme teda skončili tím, že jsme na horách někde spadli, vlastně smetlaná slavina. Pak byla úvodní scéna a objevili jsme se tady v Sýrii, kde hledáme právě prorokovou hrobku, kterou my už jsme teda našli, ale ještě k ní musíme dojít. Každopádně v minulém díle jsme teda skončili tady. Je tady spousta mrtvou, byla tady ta nástěnná malba, nějaký ten dokument. Takže budeme opět pokračovat samozřejmě. Jau. Takže máme ty pasti, před kterými se musíme bránit samozřejmě. To tady bude asi hromada pastí. To tak vypadá. Každopádně aktivoval jsem teda, spustil jsem Steam Overlay na OBSku, takže už byste měli vidět všechny achievementy, které dostaneme, a stěšil jsem trošku mikrofon, protože mi přišlo, že je to zbytečně moc nahlas. Takže doufám, že takhle to bude v pohodě. Takže jdeme na to. Samozřejmě. Samozřejmě Trinity si odstřeluje cestu a my se musíme plazit nějakýma kopkama. Takže klasika. Takže odstřelíme si tady tu plošinu. Jo, nahoru se stejně asi nedostanem, co? Budeme muset si zvýšit nějak hladinu vody. Tady by to bylo asi nejlepší. Let's hope this works. Tak. Perfektní. Jinak líbí se mi efekt toho, jak je Lara mokrá. Vždycky, když vylezete z nějaký vody, tak vlastně můžete vidět, jak má promočený oblečení, mokrý vlasy, všechno. Je to úplně perfektní. A sakra. Takže máme tady i jakýsi teda quick time eventy. Kvůli těm pastem. Musíme se dostat rychle pryč. Jo, tak to bylo hodně těsný. Máte nějakou mlhu? Nebo páru spíš? A, takže to bude nejspíš ta proroková hrobka. Vypadá to tak. Takže musíme se teda dostat nahoru. Nějakým způsobem. To znamená, že tady to je taková ukázka těch challenge hrobek, který nás budou čekat. Protože těch tady bude opravdu spousta. Takže budeme potřebovat opět zvýšit hladinu vody. Takže klasika, půjdeme po roztržených zdích trošku. Tak. Asi tudy to vypadá. Tady vždycky tu stěnu, na kterou máte vylézt, poznáte podle toho, že je takhle bíle obarvená. Je to docela dost pěkně vidět, takže většinou nemáte problém, že byste někde zabloudili nebo nějak hodně dlouho tápali nad tím, kam máte jít. Tak, otevřeli jsme si další průduch na zvýšení hladiny. Teď nám akorát stačí vyšplat nahoru. Vidíme teda, jestli nám to bude stačit, jestli se tam dostaneme tady. Tak. Sakra. No, to bylo hodně těsný, tam jsou nějaký oštěpy nebo
něco takového zapíchnutý. Každopádně Trinity už se dostává dovnitř, takže musíme být rychlejší než oni. Tak, ale ne. Ty quick time eventy, dá se to docela dost pěkně sestřílet, zatím s tím není žádný problém. Jasně. A kam máme jít teď? Tady to určitě přijde sestřelit. Jasně. Takže takhle asi ne. Takže my budeme potřebovat se dostat. Got to raise the water. Yep. That wall is weak. I should be able to break through. Jaká zeď? Jo, tamhle na druhé straně. To budeme muset přeskočit. Je tady něco? A tady je nějaká keška. Mince, ty se budou určitě hodit. Tak. Měla by se nám teda zvýšit ta hladina vody. Tamhle můžete vzadu vidět opět nějakou bílou barvu, takže tam budeme muset nejspíš vylézt. Tak. Takže zase nás smetla nějaká voda. Ale každopádně už jsme u té hrobky. Set the charges. The prophet's tomb. After all this time. And the artifact? Inside, God willing. Open it. Carefully. It could be extremely dangerous. Who the hell are you? You're a smart woman. I suspect you already know. Trinity. Where is the artifact? I don't know what you're talking about. Don't play games with me. You led us to this place. Look, it was empty when I got here. There was no body and definitely no artifact.
Jo, takže budeme momentálně utíkat. Takže našli jsme teda prorokovou hrobku, bohužel teda žádný tělo ani artefakt v ní nebylo. A novinka oproti minulýmu dílu, máme tady sprint, což je super. A sakra. Tak zkusíme to znova. Máme tady sprint, teda oproti minulýmu dílu, což je super. Tak. Tak, musíme teda utéct tady z toho chrámu, jelikož Lara to tady celý odpálila. Jonah! Lara! There's so much I need to tell you, I don't... Did you find the Prophet's tomb? Yes, but I was followed. What? By who? They call themselves Trinity. They tried to kill me. What the hell is going on here? You're starting to scare me. The tomb was empty, but I think they were looking for the Divine Source. The artifact your father was after? There's more. I found this symbol in the tomb. I knew I'd seen it before. It was driving me insane. That's when it hit me. I saw it here, in one of Dad's books. Listen to this. The lost city of Katesh, said to have disappeared in Siberia sometime in the 12th century. Legend says that on the eve of the invasion by the Mongol horde, it sunk beneath a lake. What does this have to do with the Prophet's artifact? The same symbol. Lara. If the Divine Source is hidden in the ruins of Katesh, waiting to be found, then I have to go. To Siberia? Are you kidding me? Just think. If this thing could really unlock the secret of immortality, it would change everything. Sickness, suffering, death, gone. Are you listening to yourself? Jonah, we've been through so much together. You know there's more out there. This could be real. I don't care if it's real. I've lost too many friends. I don't want to lose you too. Dad never made the connection to Katesh. He gave up everything for this. Including you. Stop blaming yourself for what happened. He made his own bed. I can't give up on him. Not now. It's all I have. No, it isn't! If you stayed still for 5 minutes, maybe you'd see that. Damn it! Jonah? Lara! Holy shit! Ah!
can't stop us! Shit, Lara. What are we gonna do? I led them to it, Jonah. If the Divine Source is real, we've got to find it first. Siberia it is, then. If you can hear me, go back. Please don't try to find me. I need to do this alone. Got to find shelter. Tak jo, takže dostali jsme nějaký další achievement. Je to vidět pěkně, takže super. Každopádně nacházíme se teda v přítomnosti někde na Sibiři. Tam jak nás povalila ta lavina. Každopádně líbila se mi ta Jonahova reakce. Nejdřív ne, nepojedeme na Sibiř, jsi úplně blbá a tak dále. A potom, takže co budeme dělat? Takže Sibiř. Jasně, takže takhle jednoduše se prostě lidi rozhodujou. Takže musíme tady najít nějaký úkryt a udělat si nějaký oheň, aby jsme tady nezmrzli. Takže snad něco najdem. Starý tábor. Máme tady nějaký starý tábor, což je super. OK, takže musíme najít teda dřevo. Opět ho můžete vidět v tom instinktu přežití. Okay. This might work. Tak jo, potřebujeme teda nazbírat tři. Last the night. Need to gather more. Dry enough to burn. I hope. Takže budeme tady používat teda různý kůže a tak dále na vylepšování našeho vybavení. Tak jdeme zpátky do tábora, založíme si oheň a uvidíme, co se bude dít dál. Vítr je hnusnej. Is here, we'll find it. And what of the remnant? They continue to resist us, but we'll have the situation in hand soon enough. Good. Trinity has faith in you. Trinity. Going to need a stronger bow.
Tak. This pain wasn't so familiar. Like looking an old enemy in the eye. It wants to take me down. It wants me to just lie down and die. But I won't. I can't. There's something here. There must be, or Trinity wouldn't be in this snowy hell. I just hope that Jonah is okay. That he found a way back. I just couldn't risk having him with me. Not again. The pain of losing him, that would be too much to bear. This is my path, and mine alone. Takže Lara si teda udělala nějaký takovýhle provizorní dlouhý luk. My si tady zvětšíme aspoň to poškození, který momentálně mám jako jediný vylepšení dostupný. Každopádně odemkly se nám teda obleky. Jasně. Máme ty teda nějaký ty obleky, zatím je nebudu ukazovat, ukážeme si když to všechny později. Momentálně se posuneme trošku dál. Ať taky něco odehrám. Každopádně máme tady ještě jeden dovednostní bod, takže máme tady opět tři sekce, bojovník, lovec a přeživší. Asi dáme zatím asi toho lovce. Tkání šípů zpět. Archožrout. Jo, zvířecí instinkty, při použití instinktů se nám zvýrazní i zvířata, takže... A ty větší za sebou zanechávají stopy. Takže můžete vidět, máme tady odemčený DLCčko Blood Teeth Unlock. Další achievement. Každopádně na ty DLCčka se podíváme teda až po samotném... Po tom základním příběhu samozřejmě. Máme tady lovení zvěře. Nazbíráme si tady nějaký ty suroviny při cestě. Můžete tady šplhat vlastně i po stromech, což je úplně super. Tak. Tady nahoře jsou rovnou nějaký bedničky, takže se na ně podíváme. Nebo nějaká bednička je tady. A čtyři pírka nějaký. Vše fajn. My musíme teda ulovit nějakou tu zvěř. A my jsme ho to netrefili, jo. A už. Jasně. Máme z nich stahovat kůže, jelikož právě budou potřeba na různý vylepšení a tak dále. Máme tady nějakou kešku. Nějaký součástky jsme tady dostali, což je taky super. I nahoře nic není, a tam jsou akorát nějaký ptačí hnízdo. Nevadí. A nějaká truhlička, proč ne? A crown from one of the princes of Kiev. How did it come to be all the way out here? Tady teda nějakou korunu. Nějaká koruna, kterou někdo měl na hlavě při své smrti. Takže tak. Takže jdeme dál. Trinity. A sakra. A tady něco je. Medvídek. Takže musíme utéct medvědovi teda. To by se nedopadlo moc dobře. Každopádně je lepší se nebrodit tím vysokým sněhem, jelikož vám to zpomaluje pohyb.
to bind this wound. Tak jo, takže máme tady teda i léčivý suroviny. Jedná se o jakýsi květiny nebo kytky, keříky. Jsou to nějaký byliny. Tak. Nazbíráme si tady něco, ještě budeme muset sehnat nějaký obvaz na to, aby jsme se vyléčili. Aha. Takže my budeme muset zabít nějakým způsobem toho medvěda. Jak tady můžete vidět poměrně dost velkou oblast. No, a zjistili jsme teda, že jsou tady i nějaký ty domorodci, který buď to můžou být s náma, nebo můžou být proti nám samozřejmě. To teprve zjistíme. Takže jdeme na to, musíme teda zlikvidovat toho medvěda. Nějakým způsobem. A? Musíme teda houbičky sbírat. Nějaký mochomurky. Jen jestli to jsou mochomurky, že jo. Každopádně z nich teda uděláme otrávený šípy a mocí nich bychom možná toho medvěda zabít mohli. Tak, klasicky tady normálně, klasický sklouzávání po laně, samozřejmě. To je nějaký ruiny. But I can't read what it says. My teda nemáme ještě mongolštinu na první úrovni, takže nemůžeme tady ten monolit přeložit. Okay. Tak tady máme ještě další houby. Každopádně nějaký zajímavý objev se nám objevil. Nějaký zajímavý objev se nám tady někde objevil, ale vůbec ho nevidím. Jestli to je třeba tady dole. To vypadá jak nějaká jeskyně tady. Ale že by někam vedla, to asi ne. Nevypadá to. Možná, že tady to bude moc časem projít nějakýma zápalnýma šípama, nebo že to něčím zapálíme. Každopádně uvidíme. Každopádně my bychom si teda... Jo, my musíme teďka do toho základního tábora. Udělat si právě ty otrávené šípy. Tak. A tady jsou ještě nějaké součástky. Tak, tábor máme tamhle. Jízda ze stromu, můžeme se střelovat. A vždycky dostaneme takhle nějaký to peří. To je super. Otázka je, jestli se tady to peří bude hodit, nebo... Jestli ne. Uvidíme. Každopádně já nějakým způsobem ty suroviny budu vždycky sezbírávat tak nějak po cestě, když tady něco bude. Takže... On spadl.
hnízdo někam spadlo, já ho nevidím. To je jedno. Takže jdeme si teda vylepšit. Nebo vyrobit tu... ty otrávený šípy. Tak. Keep moving! Come on! We got him! Keep running! Go! Run her down! Over. We found another camp up here. Fire was still warm. They can't be far. Over. Tak, zabijem si ty enemáka. Vyhutíme ho. Command, we're fanning out to pick up the trail. Roger that, but it looks like they've retreated. Primary objective is to find the missing server. To jsme další achievement, což je fajn. Každopádně lidi, tady to bude teda pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Like a koment samozřejmě potěší. A uvidíme se tedy zítra u dalšího videa ze hry Rise of the Tomb Raider. A budeme opět pokračovat v příběhu. Viděli jsme tady nějaký dva domorodce, jak ty procházeli, takže nebo probíhávali. Takže to s nějakým určitým způsobem zjistíme, kdo to byl. Každopádně přeju vám hezký den a mějte se hezky. Ahoj.